Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 2019 z mapy České údolí se starými stroji. No a toto již je díl číslo 86, pokud se mé můj dojem, nebo jak to říct, pokud se nepletu, prostě tak, zvuky máme v cajku. No a co budu dneska dělat? Dneska budu pokračovat zase opět v bramborech, ale tentokrát už je budu sbírat. A vůbec nikam běžím, já vám chci ukázat první jednu věc, protože já už jsem něco zkoušel, že jo, abych si to vyzkoušel, jak to funguje a tak. Tak jsem si tady, tu opavu jsem myslím kupoval, že jo, nemám ji půjčenou, že ne. A když si dám pronáte, jo, tak opava je moje, to jsme vlastně viděli. Tak jsem si dal 160, ať se jaký projede, že jo, dlouho nejezdil a tak. A říkal jsem si, že se musí někde tady dát skladba brambory. Je trigger, je tady, u těch z těch dvou sil. Jenomže nejde tam sypat, že jo. Já jsem si to třeba jako, dobrý, tohle je docela malý na to, jo. Ale prostě to tady nasypete a on vám to šu do toho nafouká, ale ne. Něco tu prej je, asi se tady dá možná něco nabírat, to nevím. Tady je voda a tady se dávají zvířata. Čili brambory nebudu vozit teda asi na prasečák, protože tady jako není nikde moc místa, jediný místo, kde by se to jakž takž možná dalo, tak je tady tenhle rožek, ale jako tady fakt toho moc nedám, že jo, no, takže jako semka určitě ne, maximálně jako nějakou menší hromadu, ale spíš to budu vozit všecko na farmu a potom z farmy převážet sem na krmení, jo, takže se teďka projedeme na farmu s tímhle s tím vlkem a potom musím se dostat ještě zpátky dolů. Takže tak, no, teď můžete vidět, jak jsem si rozjel už tu sklizeň připravil, ale to má, to je až asi na příští díl, nebo na někdy budoucnu ještě. A šup, tak brambory tady si panejdou, můžete vidět, že mě to nabídlo, vlastně, ne, teda nenabídlo možnost vysypat. Nějak omlouvám se za ten telefon, pokud jste to slyšeli, asi ano. Tak, já jsem si vymyslel původně, že bych to dával semka do téhle z té haly, že jo, to už jsem tady dával předtím. Co se to tam, jsem si nějak zašprc, asi jo. Že bych to sypal tady do haly, takže to asi budu v tom pokračovat, že tady jako je docela dobrý místo na to. Ale fakt bych měl asi si někde vymyslet nebo udělat nějaký silo, no. Jako ono, kdyby se tyhle z ty jamy, co tu jsou, dali prodat, tak je prodám a mám tady plac jako fakt velký, kde můžu udělat buď to hromady nebo nějaký sklad, jo. Samozřejmě, jako bohužel, no, bohužel. Ono ve v té verzi V2, co vyšla potom, tak už tady je přístřešek místo toho a ty jamy tam nejsou, jo, ale aby hrál verzi V2, tak bych musel začínat to save znovu a to jsem tehdy nechtěl, teď už vůbec ne, že už to mám tak jako hodně rozehraný. Tak. Takže to tam vysypu. Budu to sypat takhle semka do haly a uvidím, co z toho potom a co s tím pak budu dělat, no. Jako určitě to je na krmení prasat, jo, nebo na další sadbu, ale tak to jsem úplně nevychytal. To nedošlo. Takže jsem s tím v téhle sérii ještě nejezdil, že jo, s opavou. No možná jednou někdy. Takže já jsem zvyklý, jako jezdil jsem s ní, ale měl jsem ji půjčenou, že jo, ale prostě jako to bylo vždycky jenom tady minty sená, že mě napadají minule. Tak. Jinak přibyly mi zase nějaký prachy z bioplinky, protože jsem vlastně tu noc, protože máme tady 7:45 ráno ve hře, takže noc jsem skipoval. Tím stylem jsem si dal čas na 30, o, si 30krát zrychlil a jezdil jsem z BGAčka, jsem mají navážel honem siláž do toho, no, do BGAčka prostě, z jamy do BGAčka, tak. Takže jsem zase krmil BGAčku jako obvykle a mám to prostě hotový, tak já si to, ten traktor, já už jsem stokrát jsem si říkal, že bych si tady udělal prostě nájezd, protože tady to je relativně rovný a dá se tady krásně projet, takže jakoby asi ho tady namaluju. Jo, tak. A mám tady na to dva stroje, takže já budu plnit vždycky oba zaraz a pak pojedu s oboma naraz nahoru. Že ono těch bramborů je na zemi fakt dost, nevím proč mám zaplít setr, jo, protože jsem dával tam to vysypání, jasný. Tak, mám tady připravenou stovku s BSSkem ještě. Původně jsem to chtěl tahat tak, že bych měl stovku a opavu a pak BSS tou 72, ale ne. Tak. No, ten tam snad se do toho dokrteca.
Chtěl bych poděkovat teďka, pokud se na to dívá pan Kotna. Čo mám odpojený? Pokud se na to dívá pan Kotna, chtěl bych mu poděkovat, protože... Ojoj, to bude dělat asi kravál, co? Hele, zkusíme 10, uvidím, co to bude dělat. Protože vlastně mezi tady tím dílem a minulým, vlastně teďka, že jo, mi poslal zase upravené svoje stroje. Jeden z nich byla 72 11, ten pack, co tu vlastně už jednou mám. Akorát, že má úpravu na čelní nakladač, jo, takže to já jsem si hnedka vyměnil a on to potom ukážu, jak mi třeba naplním vlek nebo tak. A pak mi poslal ještě vlastně, vypínám si zvuky, protože už mě to tady začíná štvat. Tak, pardon, omlouvám se za to. Pak mi poslal ještě to je bulva, jo. To je bulva, akpik, nebo jak se to jmenuje. Upravenou tak, aby to nemusel tahat tady stovkou, vlastně to vyorávadlo na brambory, že jo, nebo to, co jsem používal asi na vyorání, tak abych to nemusel tahat stovkou, ale abych to mohl tahat třeba 70, když to má snížený potřebný výkon prostě. Tak, to vypadá jinak, mimochodem to vypadá nádherně, tohle to je fakt super. Jo, já jsem si ještě trošku upravil tady tu zelenou věc, jak se to jmenuje, já jsem si to upravil na šířku jako v záběru, protože mi přišlo strašně jakoby blbě řešený, kolik to má, 93%, to už skoro bude, strašně blbě řešený v tom smyslu, že ono to fakt bralo jenom jeden řádek, jo? Že já jsem prostě musel jet vyloženě na tom řádku, takže jsem si trošku rozšířil záběr toho, takže už to bere i o něco navíc. Hele, on už je asi plnej, co? Ne, není, ještě sype, jo? Takže můžete vidět, když se kouknete, takže to veme i kousek prostě. Je to zhruba na šířku traktoru, jsem si to dal, jo. Není to kvůli tomu, že bych chtěl nějak čítovat nebo něco, je to spíš kvůli pohodlnosti, protože, hele, už máme plný vlek. Takže já to tady, počkej, já to udělám jednoduše. Ten nařve ten traktor teda, ale to je strašný. Já vemu stovku a tu můžu klidně odpojit, jo. Já asi budu jezdit tady normálně do toho kopce. Jo, počkej, nepojíždět brambory, sakra. Jo, jenom vyměním traktory a nebudu pokračovat. Je to z toho důvodu, jak tady mám tyhle ty tlustý řádky, anebo že jsou takhle dva vedle sebe. Ačkej, tam to ukážu hned. Já stejně potom asi vemu normálně nakladač selžící a to pole si prostě poberu ty pistky, co tady mám, ty nedodělky a tak. Tak řekněme, že někde tady bude ten výjezd. Tak. Dobré, takže tak. A vezmu si tady 160. Jo, je to kvůli těm s tím řádkům, že oni jsou takhle široký, tak abych mohl jet po prostředku. Omlouvám se, zastřih. Skončil jsem tak, že... Já co jsem chtěl říct, takže jsem to rozšířil, protože tady jsou zdvojený ty řádky, že jo. Tak abych to prostě vzal naraz a nemusel jezdit zvlášť ten a zvlášť ten. Tak. Takže jen tak pro vysvětlení, že jo, tam je značka asi kolizní, není kolizní, dobrý. Tak, takže jo, kvůli tomu, ale jak říkám, asi stejně pak asi vemu hona a projedu si to znova tím, no. Mají lžící, ať to trošku schrábnu a, že jako, ty pramory se mi hodí všechny, abych mohl i něco málo prodat, protože ona je docela dobrá cena za ně. Tohle brambor, že jo, 460, 450, bioplince 450, jo, za brambory, aha. To je víc jak za tu, ne? Zasiláš mi při... tam nejezdí, protože já můžu vlastně už. Jo, jakmile to má odstraněnou nať, tak už můžu. Já jsem si odstranil nať na té řepě, takže pohodička. Jo, bude to dobře. Já si musím zase vychytat tu vzdálenost. Já nevím, jestli bude 3,5 metru stačit, asi jo. Uvidíme. A teď ho budu muset dát trošku blíž, co? To je blocking, jasný. Chápu. Tak, teďka už by jet mohl, co? Když se to zase nastaví do té své pozice. Jako ještě dopředějíc, že by... Joha, jasný, chápu. Jasný, takže takhle, že by musel... Musí jet.
sypu dozadu, ale nevadí, nevadí. A když dám, počkej, když dám o jednu dozadu, on se zastaví tak nešikovně, že jasný, jo. Chápu, takže já musím dát opět dopředu, aby to prostě sypalo. Tak. Takže jo, jsem si dostanil nať na řepě a to bylo vlastně jediné, co jsem tak nějak dělal. Přes noc jsem, jo, vím jednu věc. Jak mi přibyly prachy z BGAčka, nevím kolik to přesně bylo, tady 47 tisíc. Přijem z bioplynové stanice 47 tisíc. Tak jsem koupil ještě pár krav, nevím kolik jich přesně jsem koupil, jich tam bylo 31, takže 20, takže 14 jsem jich koupil. Do 45. Takže jsem zase trošku jako navýšil svůj svůj živočišnou výrobu. A koukám, že už tady docela dost mléka, 12 tisíc, no, takže bychom si taky mohli někdy prodat mléko, protože mléko za to taky bude si myslím pár peněz, protože to není zrovna jako levná věc. Tak, teď se schválně ukáže, jestli mi to funguje jak má teda, nebo jestli jo, jestli to funguje jak jsem si zamýšlel, že prostě pojedu a budu brát oba řádky. Hele, zatím to, vypadá, že jo, pěkně, pěkně. Začít prostě jenom na prostředku, těch dvou řádků nějak, tak, a ono to bude brát za dva. Jasný, jasný, super. Nevím, jak to teda bude stíhat ta roura, vysypá, že ona má asi pomalejší rychlost, jak, jako než beru, takže bude postupně přibývat v tom zásobníku vlastně, co má talenta, nevím, co to jmenuje, krukově, jak myslím. Takže mi pak stačí akorát zpomalit třeba na 8, abych jako zpomalil ten příjem a ono to postupně zase bude vysypávat. Takže to je v pohodičce. A vidíte, jak rychle to přibývá tom vleku, to je neskutečný. Tam je brambor na tom poli tady, to je mazec. No. Vzhledem k tomu, že mají docela dobrou cenu, abych mohl i nějaký vleky hodit vlastně do prodeje, že jo? Protože z jednoduchého důvodu, teď se zvedáme, jestli to veme oba, a veme to oba, jo, to rozšíření jsem dělal z tohle důvodu, abych prostě nemusel jezdit tolikrát. Hele, jsme plní, máme plný i ten tu věc na sbírání, takže to můžu vypnout, tohle můžu vypnout a já to vemu po silnici, však o nic nejde, ne? Tak, já bych mohl i něco vozit vlastně do prodeje. Protože těch brambor bude fakt hromada. Abych to mohl dělat následujícně, že jo? Abych mohl... Když to je blbost. Já to budu dělat asi tak, že jednu fůru vždycky, jakoby naplním oba dva vleky, jednou pojedu s nima na farmu, jednou pojedu s nima do obchodu, jo? Já jsem chtěl původně říct, že bych jakoby tady ze 160 jezdil na farmu, protože tam se dá líp sypat, protože to sype dozadu a dá se s tím líp couvat. A s BSSkem, že bych jezdil do obchodu, jo? Ale to je zase takový moc zdržování, takže to bude jezdit naraz. Tak. Dobrá, no. Jo, a takhle budu sbírat asi, určitě takhle budu sbírat celý to pole. Mimochodem, teďka jsem koukal, že jo, já zase budu muset přenastavovat to, že jo, ale, Já to nevadí, já to srovnám, bylo tam 3,5, dám 15 dozadu a jedem. Tak, doufám, že to bude vycházet. Tak jedem. Davaj, pěkně jedem. Teďka jsem koukal, že polský tým, asi AAA Modding se jmenujou, nebo něco takového, na oficiálních stránkách farmingu dělají vlastně to stejný, jako je vlastně bulva na brambory a tady ten krukovák, co používám teďka na vyorává, na sběr, tak dělají v podstatě to stejný na ten stejný způsob, ale jináčí stroje prostě, jo, že jedna věc vám to vyoře na zem a druhá věc vám to bude sbírat, tak dělají na řepu, jo, a to jsem si říkal, měli by to vydat jako v nedaleký době, tak jsem si říkal, že jako by to nebylo asi špatný, jo, protože udělat tu řepu vlastně stejným způsobem, jako udělám brambory, no, ale musel bych na to počkat, no, a nebo si můžu půjčit na tu práci, tyjo, vůbec nevím, jak se to jmenuje, to je taková ruská mašina, no, asi všichni známe, Multifruit a prostě to mazec, s tím bychom si taky mohli udělat jedno video, no, tak, každopádně asi už příští video budu dělat něco jiného než brambory, než okolo brambor. A asi bych se vrhl na tu sklizeň tady, protože proč sakra ne, že jo. Tak, ten už jede za mnou.
Tak, já se tady budu muset nějak naštelovat dovnitř. Takže, počkej, až mě dojede. Vypnu ho. Narazí? Narazí, to je hovado. Tak. Já mám tady takovou krásnou plynulou osmičku, já si najdu trošku od těch brambor. Ono samozřejmě by tady měl být správně ještě člověk na kláči, který by to jako vyložit na stranu doleva, jasný. Tak, ctrl i a už vykládáme. Který by to jako nahrnoval a upravoval, že jo, tu hromadu, protože tohle to jako není moc pěkný, ale bohužel. Asi udělám až pak nakonec sám, že to není potřeba tolik zas tady hrotit. A to tady chci prostě vysypat a pak si to tady nahrnu. Já doufám, že ty stěny téhle haly nejsou úplně jako, že se dají prosypat. To by mě jako docela štvalo, že bych tady měl hromadu brambor ven. A vlastně na to pro jistotu dám radši pozor. Tak, dobré. Takže to by byl jeden traktor, já tenhle tu nechám, můžu nechat i nastartovaný a teďka si jdu vrhnout ještě na druhej. Ten půjde o podstatně líp, protože se s ním dá líp couvat. Tak. No, ale jako moc ne, protože takhle nic nevidím. A podle zrcátek, no jedno mám úplně to, vyklopený, protože mám otevřený dveře. Ale já to tady píchnu takhle do tohle rožku. Takhle třeba, to stačí. Příští fůru můžu zase doprostřed, ať je takový rovnoměrný. Tak, to bude brambor teda. Dobré. Musím ještě počkat, než spadne korba dolů, abych to zase tady neurval o střechu. No, to už projedu. Tak, cajk, můžem valit zpátky na pole. No, nevím, kolikrát to stihnu takhle otočit celý, ale... No, mohlo by to chvilku... mohlo by to být prostě párkrát za tu chvilku, no. Tak. No má nastaveno na tempomatu 17, no, takže já mu teďka asi budu ujíždět. Já si dám na tempomat 20, nemusíme nikam chvátat. Že on ty traktory stejně ani moc rychle nic nejezdili. Tak, ať si jen tak bublá z kopce, ano, řádno 22. Ty on má nahráno 2,5 hodiny a už má skoro tyjo, 3/4 nádrže zežraný. Ty jo, no jako docela velkou spotřebu. Jako chápu to, jo, je to úplně normální u takovýhle stroje, ale... Ale prostě jsem čekal trošku míň, no nevadí. Tak. No já si asi hnedka namaluju, já doufám, že to můžu namalovat, protože já si nejsem jistý. Jak je to tady s těma... Jo, dobrý, mám koupený tohle z toho okolí, já to můžu prodat, jo, za 35, skoro 36 mega, ale to nebudu dělat, protože já to potřebuju v tom smyslu, že tady si chci namalovat prostě nájezd teďka, že jo. Tak, musím to zmenšit samozřejmě, musím si přepnout na malování a teďka tam trefit nějakou pěknou... texturu, což by mohla být tohle, nějaký bahno, ne, nebo co to je, to asi ne, tohle nějaký, já nevím co to je, tady není normální cesta, a jo, to je ta cesta, co jsem maloval od Begáčka nahoru směrem, to je v pohodě, tak, takovýhle krásný široký nájezd, však, co, nevadí to ničemu, pohoda. Tak já s tím asi zajedu rovnou do průseku s těma oběma traktorama. A pojedu zase první tou stovkou, no, protože proč ne, že jo. Tak, ten tam taky dělá brikule. Dobrý. Takže já ho můžu klidně nechat teďka, no, já ho nechám přijet k sobě. Tak, on tam může počkat takhle a jedem. Opět pokračovat, no. Tak, ono se to
zatím srovná do svý liney. Tak odsypeš a můžeme valit dál, dám tam 10, ať to frčí. Tak, paráda, paráda, funguje to jak má, sbírám, tak je to cajk. Tak je to cajk, super. No. No a takhle vlastně většinou takhle jsem dělal brambory, no a jsem je teda moc nedělal, jo, ale když už tak takhle, no. A dokonce si myslím, že i to je docela reálný způsob, jak se ty brambory mohly dělat. V Polsku asi, by to jsou v polský nářadí tyhle ty krukovjaky a bulvy a kdo ví co všechno, to je polský prostě, jo, takže já tomu věřím, že v Polsku ti magoři, ten tam jde dobře po poli, teda po strání, ne po poli. Takže věřím tomu, že v Polsku ti magoři to mohli takhle valit jako běžně, jo, to o tom asi žádná si myslím. Tak, to bude zase plnej, to je malinký vleček, no, tam se vejde kolik, 9000 vlastně, že jo. Tak, už je plnej, takže zastavím, to se tam fakt toho moc nevejde, no. Tak, vemu to tady trošku přes tu řepu, mu se nic nestane. Tentokrát to nechám u výjezdu tady, protože jsem říkal, že pojedu teďka s jednou fůrou na do výkupu, že jo. Tak, no říkám, samozřejmě bys to dal odmrsknout i do bagáčka, no, jako určitě jo, ale přijde takový trošku, no, ne, že zbytečný, ale jako divný to prostě. Tak, 160-45 turbo. Je to turbo? Je to turbo. Samozřejmě to je turbo. Sakra. Jo. No, doufám, že budu mít dostatek už po tom digistátu v VGAčku, než tady se k tomuhle poli dostanu a ke všemu vlastně. A mimochodem, jo, ještě vlastně ne, ještě ne. Ale v blízký době už budu moct začít si zapnout, nebo jako budu si moct zapnout Precision Farming a hlavně ne, 3,5 jsem tam měl, že jo, a 5 dopředu. Myslím. Zkusím, uvidíme. Tak, musím si podsouvnout kousek. Tam jdeš. Já už jsem se vyprázdnil tam, dobrý. Budu se moc zapnout Precision Farming, ale to až, jak jsem říkal, že až budu mít všecko sklizený, jo. Takže až budu mít sklizený tohle pole a to pole na vrchu. Víc mě toho asi zatím nezajímá, protože jako ani není co, že jo. Ale až prostě posklizni, no, protože mě by to teďka akorát, co by mi to udělalo, by mi to zhoršilo všechny ty statistiky na poli a výnos bych měl malej prostě, jo, takže radši až po. A si myslím, že to nebude dlouho trvat pár dílů, že jo, jeden díl, příštím díle teda asi to sklízení na vrchu. No, potom někdy se vrhnu taky na tu řepu a můžem to zapnout, takže takových 2-3 díly a budu asi zapínat Precision Farming a pojedem skenovat pole. Protože se bude to potřeba, no, abych věděl, co na tom poli je a není a tak dále. Jo, takže tak. To jsou taky plány do budoucna. No. Tady už se mi to pomaličku začíná zmenšovat to území, nebo ten klín, kde mám brambory ještě, takže to je v pohodě. Tak najít si, jo dobrý, najít si do pozice, to je paráda. No, kolik má, taky 90% sakra těch brambor, to jde rychle, no. Tady jako klidně si myslím, že kdyby byly ještě 3 odvozci, jako aby jezdili sami, tak si myslím, že by se úplně v pohodě tady uživili, jako jo, to o tom žádná teda. Tak, už máme plno, já pojedu jenom, abych to trošku naplnil ještě. Tak, tady couvnu, zdechnu to a můžu se opět vydat na cestu, ale tentokrát do výkupu prodat zemský. By z toho taky mohlo být pár peněz, no, nevím, kolik tam bylo, 460, myslím, cena, to není moc, ale přece jenom něco by to mohlo hodit. Tak,
No a tam ten díl docela jezdím hodně z kabiny, že? Tak počkej, dozadu a zde najíždíš ty. Tak, měl by být na rovinu. On se srovná, jakmile se rozjede, tak by to se mělo chytit. Tak pojď. To už se chytl, už se chytl a jede, paráda. Tak jo, tak jo. Tak to jde. Jak to pole vpravo, tady kde byl ten ovest, tak to už mám zpracovaný, protože jako, co tam na tom chci dělat víc, že jo. Nebo zpracovaný, jako musí se pohnojit, musí se, asi pravděpodobně se bude vápnit, že jo, až zapnu precision. No a může se začít orat, nebo respektive musí se orat, no. Takže to je na tom to blbé, to blbé. Plán je tak, že jakmile zapnu precision farming, tak to musím oskenovat. Musím to vlastně pohnojit, zorat, povápnit, no. Zakultivovat a pak můžu začít set. Takže jako práce na tom poli si užiju docela dost, to o tom žádná. Tak, BGAčku už bude pravděpodobně, kam jedu, čím jim tady? A jdeme kam dopryč, to už bude pravděpodobně zase prázdný, no. Nevadí, on to žere docela rychle. No, se blížíme k konci videa, takže já si myslím, že by to mohlo pro tohle z toho video stačit. Samozřejmě napište do komentářů, jak se vám to líbilo. Já pravděpodobně asi nebudu pokračovat zatím, nebo moc. Že bych si ještě v příštím díle udělal něco málo ještě. Že bych tam jakoby mezi, vlastně po tom, co dotočím to sklízení, takže bych ještě odvezl třeba vlek nebo dva. Jo, by mohl být další příští díl, to mi napište do komentů a já musím najít, počkej, kde ono se to prodává, ten mezi tím je dožené. Tak, brambory mají výkup brambora nebo bioplyn, čili musím najít výkup brambora, on to tady je asi tohle, tady výkup brambora je tady tohle. Dobrý, tak já to aspoň obědu, však nic nejde, že jo. Tak, pomaličku, ten už mě asi dohno, skoro. A je pomalec, tak, to jsou brambory, ne, to jsou jenom nějaký prostě dynamický ty, ne dynamický, právě že ne, no, statický, tak, to je to správný slovo. Jo, to bylo tohle s tím, co je blíž, že jo, jasně, že já tam budu, a tam můžu asi najet popředu, ale musím počkat, až ten blázen mě dojede, kde je? Ne, teprve tady, aha, tak počkej, tak já tě vypnu. A vemu to tam zkrátku a zkusím to prvně s tímhle, s tím se tam jede líp. Já jenom doufám, že se tam vejdu do těch vrat s tím, tyjo. Jasný, chápu, kam to jedu. Chápu to, že musím nacovat nebo najet tamhle k té hromadě, co je vevnitř, to jako chápu. Já už jenom se tam trefím, no to bude horší, já tam asi mají zajedu, hele, já musím stačit do vrat tady, tak počkej, covej. No dobrý. Aby mě to zase nestříplo tady, že jo. Tak, až kolik z toho dostanu? No 17 tisíc, má cenu 404, no tak... Kolik? 7 tisíc? 8 tisíc? By z toho mohlo být? No, 7900, no, takže 8 tisíc bezmála. No, odhad mám docela dobrý na to, tak. Musím počkat, až zase spadne dolů. No, teďka už můžu vyjet, dobrý. Tak, jo. Ups, co to bylo? Patník, no a tady to bude trošku horší, ale já asi najdu dovnitř, tam se otočím. Doufám teda, že se tam teďka tady stočím, jo, že to bude jako krk kolomný. Jo, naštěstí je to velký sklad, tady se dá projet, tak, počkej. Já to sice teda, já můžu dát účko a sypat doprava, že jo, jasný. Tak, vysypem brambory. To má míň, takže to bylo nějaký 3,5 tisíce zhruba. To je jenom devítka tohle 4200 necelých, no tak to je v pohodě. To jsou dobrý ceny. To je lepší tyjo, jak za nějaký seno nebo za něco, když seno tady bez tak taky bude docela za pár peněz, tak. Nebo jakože bude stát docela dobrý prachy. Tak jo, já si ten z těch stroje zase přesunu dolů, nebo respektive přesunu si tam akorát 160, stovku si přesunu na
topole s bobama a začnu vlastně, anebo bych tam mohl dát stovku, teda jako dolů stovku a 160 nahoru. Asi jo. No, nevím, já to ještě nějak vymyslím. Takže jo, děkuji za sledování, pokud se vám líbilo, dejte like, pokud máte můžete dát odběr. Já si tam jdu ještě od výstřeva Black 2 na farmu a příštím dělat teda sklizeň sových bobů na tomhle tom poli. Tak jo, děkuji vám a zatím čus.